Čau, já jsem Ondra. Já jsem Honza. Tak a dneska nám přišly nový boomboxy, tak se na ně hned podíváme. Okay. Teďko to pokazit. Máš technickou školu, viď? Jasný, dejte sem. Co to je? Šla nám harmonika. Motherfucking harmonika. A kdybyste byli Dobrý karton. stejně mimo jako my při skládání, tak na netu bude video návod. Nebo obrázkový. Ty ho uděláš? Ten stáhneme. Ten stáhnem. Si ukážem, co tam je, ne? Součástí balení Je obří telefon. obří telefon. Obří telefon. To je Já nevím. anální kolí. Anální kolíčky. A tady máme... To přijde velká chvíle, až to vyndáme. Neuruje. Tak vyndáme jenom jeden, ten šel dobře. Elektrošoky dobrodavek. Není tak triviální, ale pokud jste jenom o trochu chytřejší než my, což je vysoce nepravděpodobný, To je, ne, tak byste to mohli zvládnout. možná, někdy. Až budete velký, jako my. Tak jo, taky soustřed. Yeah, motherfuckers better know. My bad. Lock your windows, close your doors, Biggie Smalls. Yeah. My bad. My man Imp left a tech and a 9 at my crib. Turned himself in, he had to do a bid. A 1 to 3, he be home the end of 93. I'm ready to get this paper, G. You with me? Motherfucking right. Spojeno po 3 hodinách. Pecka, Pohodička. zkouška zvuku. Inženýři. When I fall the plot, neighbors call the cops. Hraje to. Mad shot, saw me in the drop, 3 in the quarter, slaughter, electrical tape around the door. Old school, new school, need to learn though. I burn, baby, burn like disco inferno. Tak jo, udělejte video mezi kámošema. Facebook. Facebook, všude, zpějte to všude, budeme rádi. Když si koupíte hustý Boom Blaster a k tomu kartičku. A když si ji koupíte hodně, dostanete hodně kartiček. Kartičku. Shake it baby. Milion kartiček. Shake it baby. Budete zazobaný kartičkama. Yeah. Sledujte Boomblaster.cz, novinky ze světa audia, boomboxů, boomblasterů, Přenosní repráky na Bluetooth. na dálku. OK, a zase se uvidíme někdy. Jo, díky. Peace. Yeah.